Claro. Hace más tiempo. To je náhodička, já taky. O, asi bychom jim měli něco říct, ne? A to jako co? No tak... Já jsem Martin. Já si nevšimej tam. Prostě furt mi leze do života, ne? Nevím, no. Nevšimejte si ho. Na tohle já nejsem zvědavý. No, tak se mějte pěkně.